Zdravím tedy den a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play série ze hry Uncharted 4 a Drake's Fortune. Kde to krucinál sem? Jo, a mě to hodilo sem. Protože už jsem to dneska zkoušela hrát, zkoušela natáčet, pak jsem to zdala, protože jsem nedokázala si rozpomenout na jednu věc. A to je, jakým způsobem se používá takovýto lano, když chci něco zaháknout a stáhnout. Prostě nevím. Napadla mě ještě jedna varianta, takže to jdu vyzkoušet, ale nesvědčí té hře, když se tak dlouho opouští. Protože... jsme to zkoušeli. A ono mě to trošičku posunulo předtím. Dobře, teď mám trošičku safe jinde, než jsem měla předtím, tudíž říkej, že to musím nějakým způsobem tady... tak to mi nepomohlo. Myslím, že když se na to zaměřím jako nějakým lokem, tak to bude. Ale mám s tím zásadní problém. A to, že tohle to prostě nefunguje. Ouč. To jsem ještě neskoušela, ale asi to nefunguje. Prostě já Třeba se tam dostat a omrknout to, ale jak se tam mám dostat? Jak se tam mám dostat? On totiž to na to nechce hodit. Ať dělám, co dělám, tak si nepamatuju, jakým způsobem se to hází, a ten návod na to byl v bůhví v jaký kapitole. A já jsem z toho zoufala. A oni mi jako nechtějí poradit moc, jestli tomu rozumíte. Kdybych chtěla vylíz, tak stejně nevylezu. Tady můžu se maximálně zabít. Tady můžu maximálně tady točit jak kabelkou, ty bláho. A ještě můžu se podívat asi náhodou. Tady nevede jiná... To musí být prostě... Když možná ne, uvidíme. Co je tohle? Tady to je taky... Ježiš, to se bude muset zavazovat nějak s autem, ne? Nemusí to být na auto? Ježiš, to bude s autem něco. To bude něco s autem, počkejte. Já si dokážu s tím autem jet, proto mě to furt vystrkává z téhle části. Že já to auto je teď nedostanu ven možná. Dostanu ho ven, dobrá. Tam byl nějaký typ, který jsem si nestihla. Proto mě to furt házelo prsty části, to nebyl jakoby nějaký safe na to. Tady to zaháknu. A tady to obmotám. Takhle, že to oběhám. Jo, já jsem si vzpomněla, můžu pokračovat. Díky bohu, protože mi nefungují dneska hry, dneska jsem se nedokázala dostat přes tady to. Pak jsem chvilku točila desítku. A pak jsem chtěla hrát World of Final Fantasy a tam nefunguje zvuk dubbing. Něco se tam s ním porouchalo. Tam to. Pořádně. Well, that didn't do anything. Stop the water wheel. Really help us, though. All right, let's try something else. Tohle to nepomohlo, dobře. Já jsem nechtěla nastoupit znova. A to musím, aha, asi tady uvolnit. Opravdu to musím uvolnit s tím stylem, že... stejněte pomocí nějakou balkon. Tady jo. Snažím se. Ano tak! Pust ten naviják. Tak. Ber. A jdem. Navijákujem. Tak. Aha, ona jede. Počkej, tak to bych měla vaše uhnout. No, ještě, že to na mě nepustila, frajerka.
To by šlo perfekt, dobrý, tak já můžu pokračovat. Díky bohu, aspoň že něco se dneska pohlo. Aha. Zůru. A pokračujeme v naší cestě za zprovozněním toho výtahu. Kam s ním budeme jezdit? Tady to asi nevyjedem. To mě nepřekvapuje. A co by se mi... Tady ke kraji. A jenom tady tak jako vykuknu. Co tady vidíme? Jo. To jsem toho tolik vynechala, že ani nechci vidět, jakou tam mám mezeru. Pokračujeme dál. Trošku skákání, no já jsem ráda, že jsem na to přišla, že jsem byla úplně zoufala, já jsem tam házala tyho lasem, kabelkou, jak mám las dobrých tyho 5 minut. Nahoru. A víš, to nejde, musím asi. No. Jo, aha. Přemýšlím, jestli jsem jako chci jít. Nebo jsem nechci jít. Jestli chci šplhat dál, či nikoli. Tohle nevypadá úplně jako, že bych tudy měla pokračovat, ale Bůh ví. Ne, to jsme asi ještě docela nízko. Asi ještě nízko, zkusíme to ještě o trošičku vejš. Schytaj tímhle oknem. Ano, tak. Já vím, že dokážeš být z toho okna. Závrať. Mírná. Op. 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 Tak na tamtu stranu. Op. Tak na tamtu stranu. Op. Ano, tak. Nechce se mu klukovi, tak tady prostředkem. Ani tady se mu nechce, takže to musí být něco tím oknem. Kudy to vezmeme tady? Tady a třeba... No aha. Aha. Jo, takhle ona... Mezi tím to přehodila, zastavila kolo a já tady polezu. Tak, zastavila pěkně kolo, takže to k něčemu bylo, i to druhé. Dobře, už to asi víc nejde. Tak, lezeš nahoru nebo budem ručkovat? Asi budem ručkovat. Tak, teď tam Elena zajede. Já tady chvilku počkám, protože to přece jenom chvilku asi potrvá, jak se řídí jak já. Podobně. Tak. No, vidíte, to ještě tam nedokáže ani vyjet. Jo, ona tam ještě nezajela, ona tam asi nechce zajet. Tak opravujem. Tlačíme. A je to tam. Krása, paráda, nádhera. No tam vzal, jsem se nekoukal. Aha. Až takhle musím rychle, jo. Rozhoupat to, jo? Never mind. Hey, watch out.
Use the car as cover. Let me see if I can flank them. Woo! Schov se. Jina mě dupou. Já nechci umřít. Už se tak stalo. Ach jo, ne, tohle to bude stresující teďka. Ale dobrý. Já si taky můžu střílet, já mám střílecí věci. Zůstanu, tak se vyléčím a budu pokračovat. Zenia time. Almost. Tady pro mě ještě střílí. A odkaď tam, no teď. Posunul tady, tak. Neházej, prosím tě, to nemá vůbec smysl, prostě. Kdyby to jako tady přistálo. No, dobře, tak to s tím aimem beru zpátky. Třeba bych nějaký auto aim. Kde je? Dobrý, ale radši už se pomalu začnu posunovat na tamtu stranu. To mě, ale pomáhá. By mě zase nepřekvapili chlapíci zleva. Už tady mi rozbije můj výtah. Nemám... Co budu dělat? To není dobrý, a víte, proč to není dobrý? Potřebuji skočit. Já potřebuji nějak to přeskočit. Ne, takhle se to nepřeskakuje, nejde. Tohle bude dlouho. Musím si proplácat své náboje. Hnedka takhle na začátku. Přesně takhle se to nedělá, to nepropácávání. Měla bych jako smířit na hlavu, šetřit tím. Střílet jenom, když si jsem jistá. A se nebuchne. Ano tak. Mě docházejí ty. Ouch. Tak tohle se stane, když po mě hodí granátem a já od toho neuteču. Stejně se mi nelíbilo, jak jsem tam vyplácala šípy, teda šípy. Ano, hrouši už mnoho horizonu. Začnu tam s tím, když se mu trefím do hlavy. Do kolena. Nemoc to. Dobrý, to tam proběhli.
Dobrý, lepší. Co teď? Kde si odkud to jde? Ok, zase se schovám. Dejte mi už pokoj. Hezký checkpoint, díky bohu. Buď zalezlej, tyve. Nevím, jestli stihneš. Uf. Dobrý jeden. Další. Už to přeháněj tady, tyjo. Jdeme vejš nebo nejdeme vejš? Bude něco, nebude něco. Další střílení. Dobrý sniper down a my stále jdeme vejš a vejš s tím výtahem. Ale teda dávaj mi zabrat! Svým aimem ještě ke všemu. Co mám dělat? Co můžu dělat? Já nevím, co můžu dělat. Aha. Slez dolů, chlape. Ty podle mě nestřílej. Nic víc. Vylez. Jo, to dělá Elena, co si říká, kdo tam po mě střílí z té části. Jednotvárný díl, kdy tady se snažím prostě střílet. Teď se mi vlastně daří mířit, teda upřímně. Tohle nebyl dobrý nápad, za ten budu trpět. Uá, tak tohle to byla zlá smrt, to jsem se tak jako natáhla do toho vodopáru, nebo co to je. Tak Nate, ne, předveď něco pořádného, třeba aspoň trošku mušky. Až vlezeš, dostaneš to skoro do hlavy. Ještě jednou vylez. V pořádku. Žiju. Další granát. Dobrý. Hele, co ty tady? Po mně, pojď tady. Já tě stáhnu, pojď se prát, tak. To je fajn, že jsi sem přišel až. Já tady šilku ještě počkám. Kdo tady ještě zbyl?
Tam vpravo někdo. Přesně slyším, odkud to jde, ale ještě se tady někdo evidentně pere. Pojď zpátky. Co to je kondor? To je nějaká dobrá zbraň. Tam se tam dostanu takhle. Oh. Nejít ne, takhle tam necháš manželku, chuděru. Doufám, že to budu dělat znova celý. Já se nedo... Už jsem se lekla. Už jsem se lekla, že to nedokážu vysunout. Jo. To oběhneme, obejdeme. To je mnohem lepší. Já už jsem tady. Přece jenom je schopnější než já mnohem. Dobrý, tak já jedu teda, řídím já. To asi není úplně místo, kudy jsem měla jet. Wow! A tak aspoň, že to auto nesjelo. Že... Jsem si říkala, jo, asi jdeme to tudy a možná to má být tam tudy. To tady ty díry na tom skle. Šup. Šup. Jde možná nahoru. Jo, nahoru. Wow. Žívám si výhledu, ne, že... Ne, tohle vypadá... Nebezpečně, ale dobrý. Dobrý. Kam dál? Tady někam třeba. Splákla mě voda. Znovu v poklidu to zkusím. Tamhle ještě nějaká cesta, tak možná tou. Ale tohle taky vypadalo celkem logicky. Ne, tady už jde proti proudu, dobře. Wow, dobře. Plítko, auto, plítku. No ale kam to po mně chce? Tady? Nope, that doesn't work. Tip. Mějte se jízdě proti spěněné vodě. Dík. Tady to vypadá, že něco. Ne, tudy jsem přijela. Tudy jsem přijela a nemám jet spěněnou vodou. No, teď. OK. Tak to můžu vzít tady přes ten kámen. Co vy na to? Stáhne a utopí. Wow, kudy to jedem? Kudy to... V pořádku. Ještě jednou. Už jsem asi pochopila, jak to myslí. Aspoň, že to auto to přežije. Když si nemyslím, že normální auto by tohle přežilo. Ale já musím to takhle jakoby vyjet. A teď to... Točím tamhle. Jo. Stočila jsem to. Jenom nevím, kam mě to táhne. Got control again. We're getting there. You didn't happen to bring us some spare clothes, did you? I did. Great. They're on the plane. Not great. Kudy teď tudy? Pravděpodobně. Teď tudy. Ah, dobrý, vymotala jsem se a jsem tu. That damn. We can drive through the sluice gate. A co teď? Musíme vystoupit, ne? Asi musíme vystoupit. Asi. Co nevím, co tady bych měla. Ne, no. No jako upřímně nevím.
Počkej, Nate, dnes zkusíme tady někam naskočit. Nevypadá to, že bych měla jako kamkoliv odsadit. Ale možná tohle? Nope. Nate na něj chce skákat v té vodě. Je to podlíst? Nate nechce skákat? Co se to děje? Já se zkusím jako ještě zajet. O co tady jde? Očkejte. Dolů asi úplně nechci. Tam otec se teďka přijela, bych řekla. Tak nějakým takovým způsobem. Ty bláho! A nechci být ztracená. Kam? Kde? Tamhle? Dotáhněte pomocí lana ke klikám stavidel. Aha. Jo, dobrý, tak to jsem nečekala ani, že zvládneš, ale jsi fakt pašák. Teď nahoru. Teď tady máme kliku. Pořádně s tím ne, tak takhle se s tím netočí ještě jednou. A jak se s tím točí? Je to třeba mačkat? Jo, mačkat. Aha, tak já musím na druhou stranu, dobře. To zvládneme, to vypadá, že je tady cesta. Tak, tady to přeskáčeme. Tak. A teď zase. To bude taková záplava, že to no, odtáhne někam. Ne, úplně nic. Vůbec nic, to jsem čekala fakt něco většího. Tak. Můžem dolů. Ještě, že ten dokáže skákat mnohem s mnohem větší výšky bez zranění. Ty zase projíždíme. Vždycky člověk, než najde cestu, to musíte, že jako rozjet tohle z toho na plný pecky a přeskočit to. Tamhle z té strany. Tady. Tady. Musím to rozjet odsaď? Nebo je báhno, po kterém nevyjedu, že jo? No, to jsem přesně věděla. Já jsem si myslela, že to třeba budu moc využít na rozjetí, ale ne úplně tak docela. Zřídíme jak se s Elena. Jedem. To bylo fakt lofous. No to by se to řekne. Tobě se to řekne. Ne, já to takhle udělám takhle. A teď tam vycouvám. No. No moc to nejde, ještě jednou. Co nejvíš a rozprdíme to! Asi ne. Tak to nevím. To nevím, co si počnu teďka. Vyjedu třeba tady na strom, to mi pomůže do zajista.
To se nedá přeskočit. Ale jako jak jinak to mám udělat? Jak jinak to mám sakra udělat? Dá se to dělat někudy jinudy? Nope. Nope, smolík pacholík. Hleda, že bych jako rozjela tohle z toho a skočila. Zkusíme to odsaď. Rozjeď to. No to ani omylem, to musí být tady z toho nahoře. No ale jak to mám rozjet? Jak to mám sakra rozjet? Co dělám špatně? Kdybych teďka mohla jít trošku líp couvat, by to... kdybych to uměla, by tam aspoň někde byla třeba nějaká úplně ne tak bažinatá cesta. Ne, to nerozjedu ani omylem jako. No nějak to musí jít. Ještě co? Já to snad... to mi nepomůže. Tady se to nedá, jako... Tady mi budou dělat takže... Jo, pěkně se válí bahně. A co mám tady sakra dělat? Poslední pokus, ale... Nějak nemůžu nabrat rychlost. Když to zrazím, když to budu dupat na brzdy, ale přitom budu mačkat plyn a rozjedu to nějakým způsobem, tak to pomůže. No, to vidím, že to nebude fungovat. Vím, že jsem šla trajnou cestou teďka, ale myslím si, že to celkově nebude fungovat. Ale to je Česká republika vlajka, ne? Ne? That's not gonna work. Hele, Eleno, chceš mi říct něco jako... Konejtne, ty vlho, co pak nechápeš? Že si to musí dělat takhle a takhle. No nic, přátelé, tady bych mohla jezdit do kolečka furt a furt a vzhledem k tomu, že už byl docela velký úsek předtím. Když budu počítat ty zdržovačky, tak už je fakt to fakt velký úsek. Tak bych to neměla úplně protahovat. Možná se někde podívám, jestli vůbec se snažím dobře, ale asi jo. Jak to víc rozprdit? Možná jsem zase zapomněla nějaký tajný triček. No nic, každopádně, pro dnešek to teda bohužel stačilo. No, poděkuji vám za shlédnutí a zase někdy příště.